Tak jak si ženy vybírají jen z parchantů a sráčů, tak i já pro jednu podobnou ženu pláču stále. Snažím se přestat, ale marně. I přesto, že jsme od sebe už nejmín celý století, já vážně nevím, netuším a nemám ponětí, co mě k ní táhne. Snažím se přestat, ale marně. Nikdo z nás neví, co vlastně chcem. Ženský svět zůstává nepochopen. Já mám rád sex se svojí ex a tak dále. A chci to stále a stále. Sex se svojí ex je ta jediná věc, který já neodolám. Už to znám. Už to znám. Ženy si vybírají grázly, to už je známý, a my sympatiáci s dobrým srdcem zůstáváme sami stále. Snažím se přestat, ale marně. Tak se topím a klesám, sám se sebou se hádám. Když myslím pouze hlavou, vím, že nejsi tou pravou, jenže stále chtěl bych tě vídat nahou. Nikdo z nás neví, co vlastně chcem. Ženský svět zůstává nepochopen. Já mám rád sex se svojí ex a tak dále. I was 7 years old when I got my first pair, and I stepped outside and I was like, Mama, this air bubble right here, it's gonna make me fly. I hit that court, and when I jumped, I swear I got so high, I touched the net. Mom, I touched the net. This is the best day of my life. Air Maxes were next. That air bubble, that mesh. The pops, the smell, the stuffing, the tread in school. I was so cool, I knew that I couldn't increase them. My friends couldn't afford them. 4 stripes on their Adidas. On the court, I wasn't the best, but my kicks were like the pros. Yo, I stick out my tongue so everyone could see that logo. Nike Air Flight book bag was so dope. And then my friend Carlos's brother got murdered for his 4s. Whoa. See, he just wanted a jump shot, but they wanted to start a cult, though. Didn't want to get caught. From Genesee Park to Othello, you could clown for those probings with the Velcro, those were not tight. I was trying to fly without leaving the ground, cause I wanted to be like Mike, right? Wanted to be him, I wanted to be that guy. I wanted to touch the rim, I wanted to be cool, and I wanted to fit in. I wanted what he had. America, it begins.